Ahoj vážení přátelé, vítejte 86. pokračování ze hry Farming Simulator 22 Eco Farma. Právě mám balíky aktuálně a dneska se vrhneme na sklizení, bo dneska já přetáčím čas na 360, jsem chtěl říct, nevím proč to mám tak málo. A pojedeme dneska sklizení slunečnice, nás čeká, čekají nás olivy, čeká nás kukuřice, čeká nás toho dost, čeká nás řepa. Samozřejmě všechno je to teď v základu, díky tomu precizní módu, jak jsem si tam posledně implementoval, tak teď to mám všechno taky nepohnen. Čili první sklizeň nebude úplně tak aktuální, nicméně hned si to poskenujeme po sklizni, aby jsme měli teda přehled, no jak jsem říkal posledně samozřejmě, takže vás vítám, děkuji vám za podporu samozřejmě u veškerých epizod, kterou věnujete farmici. Díky moc a jdeme na to, já si tady říkám, prodám balíky, já se přesunu k obchodu jen tak narychlo, jenom to přetočím, ať máme zase nějaký bakši, že se furt držím kolem těch 500 tisíc, přece jenom to je furt nějaká technika sem, tam, občas něco, že jo, tuhle ty skenovací kravinky, 50 tisíc. Tak, my budeme muset začít ale úplně jinak farmařit. No, k tomu se asi dostaneme potom, až to oskenujeme, protože to jsem četl tu nápovědu a není vidět ani na krok. Tak já, jakoby orba není šetrná, to znamená, orba nezvyšuje to environmentální score. Čili se budu muset trošku obměnit techniku, no, zaměřit se na úplně jiné věci. Což to samozřejmě asi zvládnu. Nic, hele, přesuneme to. A jdeme pro nebo, je, on začne pršet, no tak to doufám přestane přes noc. To by bylo nemilé tohle. Jak už jsme říkali, ona už je cena celkem příjemná v Řím za balíky. Tam bych neviděl problém. No, akorát jsem sem byl 5 ráno. Budu mít radost, že tady budím. Tak, hoši. Tak máte poctivé balíky, dej mi tam těch 500 tisíc, já už se trošku malinko zpomalím. Koukneme se jen tak do obchodu, random, než se to tady vyloží. Ne, že bych to nechtěl samozřejmě, ale bohužel. Tak, šup sem, šup tam, kolik, 400 na 500 se dostaneme, nebezpečně podle mě. No, prvneme se to připravit, já kombajn musím teda zase na pole, tam dáme asi pracovníka, tam to budu vyvážet Tatrou, předpokládám, to bylo asi nejrozumnější, když ta Tatra s tím návěsem měla celkem problém, ale... Tak, brzda, už je 8 ráno, máme sklizeň. Zase bych to nedramatizoval. Tak, dám se pěkně na jedničku. A jo, tak asi teda do kombajna vlezu. Jsem tady neopravil, jsem naposled prodával tu. Ten je, no, opravený by jakž takž byl. Já takhle objedu, vejdu se tady, sakra práce. A je to takové uší, ale měl bych. Uší, ale ne úplně, jo, jo. Ale kukuřice, slunečnice, všechno úplně. Tak, tady to bude trošku takové, a i to není úplně dělané jakoby na kombajn, ale to trošku se s tím počítá, takže by projec měl. Šikovný řidič, trocha opatrností, tak tady takhle. Kolem stromečku. No, ha. Tady ten strom mi tady zavazal, jsem očerpával močůvku. Offline. Tak, 500 tisíc mám, no tak to teda opravím. Dotankuju. A ta oprava by nemusela být úplně tak, opláchnu to trošku. Opravit 570, opravit 7000, to je tak... Tak, dotankuj si. Očistíme to, já to prdnu na pole. Mezi tím bych teda mohl ještě Tatru, tady jsme připraveni, tady. Ten návěs na to dřevo jsem taky mohl nechat, teda když už tak v lese, ale hej. Já vím ten návěs, co tam máme, on se s ním jde špatně do kopce, no. Ale tak uvidíme, uvidíme. A nebo zapnou si tu kapacitu té vlečky, no. Počkej, tady to někam takhle dáme jakoby na stranu, ať to tady nezavazí. Ať to tady nezavazí. Vemu vlečku. No a jdem na pole. Tady Tatra koukám, tady dotankovaná, opravená, zaplať pánbu. Brzda. Tak počkej, já ještě umyju toho kombajna. Já teda budu dělat kukuřici. Oni tady dva budou dělat borcí tu řepu. Počkej opatrně, aby si neohobloval tu střechu.
Tak, šup, ještě jako teda rychle vemem lehčí postřik. Barva už je jaký oprýskaná, ošklivá, no to se nedá nic dělat. Ale jo, nevypadá to hezky už. On byl myslím ve slevě, ne dokonce, jestli se nepletu. Já mám tak lehká, když to stejte, teď zase bude vypadat jak... A tak ať nejdem po té silnici, jak... Dobrož. No. Jak to vypadá k světu? Co, já ti tady zastavu, když se stojím. Stojím trošku křižovatce, ale hej. Tak, jsme tady, tohle nějaké odstavím asi. On to stejně nevíme celý, že tady je to jedno. Tak, dobrý. Tak, teď tam musíme dostat kombajnos. Vámos, vámos, jsem tady, tak začneme zase zprava, nebo jde ten zaměstnanost, jo, ne, kvůli té rouře, tak on mi vlastně, jak už víme, plodiny neníčí, když je to zaměstnanec, takže uký, uký, hele. Já asi začnu možná sám. Tady takhle aspoň ten řad nady, to je i s plotem to trošku domů. No, tady by mohl on vůbec. Tak, to by šlo, takže tady jsme připraveni. Tohle pak přesuneme, to znamená ano, a já jsem připravený zde, takže já jsem do svého nového kombajnu. Co říkám do svého nového kombajnu, napřed spouštím motor. Jo, se už se těším, vypadá pěkně, vypadá fakt pěkně, je to takový domácí mazel. Tak, spust lištu, konečně kukuřice na třetí pokus. Já nevím, jestli pole jakoby resetovat, tam psali v té nápovědi, že po sklizni se pole jakoby sami resetujou. Jakoby, že teď se jen před tou sklizní, proto to možná vyzblblo. Taky, ale... Z trochu ten kombajn poničím, no ale... Vyšlo krásně akorát, už se nám tam zrýsuje barvička oranžová, což bude asi to pH, ale já na to jako juknu, samozřejmě udělám vzorky půdy, protože jak psali v nápovědi, čím víc vzorků, tím ti to zvyšuje to skóre v podstatě, takže to určitě budu dělat, ať si to otestuji. On tady teda vysypu první naší várku, letošní bio kukuřice. On bio, pardon, ta trubka jak vám malá, no, power tube se nám trošku, je bio kukuřica. Mluví bio popcorn. No, zkontrolujeme i druhého zaměstnance a koukneme na tu mapku. Trošku to tady uděláme a má plný zásobník 80%, to je tenhle ten. OK. Udělám tu Tatru. Já nevím, přetěžovat, nepřetěžovat, to je otázka, oč tu běží. Abych tam pak fakt s tím vyjel. Některé nám to samozřejmě nepíše nic, tady nemáme ještě analyzováno, ale hned začneme. To bychom vlastně v podstatě už i teď traktůrkem. Co nám to ukáže. Tak, tady mi to prosím vyklop. Tam se vejde asi dost, ne, teď do té Tatry, nemám úplně přesně představu, ale... Stop. Vkládáme, ježiš, to hážeš vedle tý chobot. Je tu nějaký hele. Se vyjde dost do toho kombajnu. V podstatě by mohl vyvážet, jo. Tak, a může zase praskat. A já mám kolik 62%, no. Sluch se mi tam v té další nevejde, takže...
Já to nebudu svájet plně plný, jestli tam vyjedu ten kopec, protože já měl problém minulou sklizení, proto jí moc nepoužívám tu vlečku. Ona prostě v kopcích moc jako mi nefrčí, jo. No tak, hej. Rovnou si to pak oskenu, tohle pole, oskenujeme i tu kukuřici, slunečnici, olivy jsem oskenoval, tam to bude trošku těžší, tam nevím, jestli jakoby budu muset víc přemýšlet, nebo si to vývojáři spíš nedomysleli, protože ty olivy, třeba to aplikovaný postřik na ty olivy přece nepůjde, ne? Když ti to dávkuje přesně, ale jak se tam s tím dostaneš, s tím senzorem, když není tak vysoký ani, jako ty stromky. Takže tam úplně asi precizní farmaření jakoby na olivě a na hrozny asi nebude úplně, si myslím, fungovat tak, jak by mělo. Nevím, uvidíme, ještě zkusíme, já musím taky vyměnit ty stroje na močůvku. Čeká nás hodně práce, no musíme si to sestavit a nastavit, je tam toho jakoby dost, no a vzhledem tomu, že jsem měl úplně jiný systém orby a všeho a orbu teď budu muset vyloučit, tak já tam budu muset vymyslet, čím to nahradíme, no. Uvidíme, no, uvidíme, zkusíme, když nebude vyhovovat, příští rok, za dva roky přejdeme zase na jiný systém, teď o co jde, ne, já teď přemýšlím, kudy to vemu, protože, no, bylo možná dobrý, no, to vyjde vlastně, no, ne, přes farmu, jakoby přes mostek, a tu už je, jako přes mostek, že bych to vzal, že ten kopec fakt se špatně vyjíždí do toho skladu. Nehledě na to, je sklad je plný, ale já tohle budu házet do cukrovaru. Tak pohodě, ale tohle bude zkrátka problém, já už to tuším. A možná s 63, třeba já vím, že když jsem měl stovku, tak... A jo, hele, a jo. Tatra by přece neměla znát bratra v sobě ohledu. Jo, 63%, 65%, 70% a dá se. Jo, dobrož. Jedu, vydržaj tě. Tak, takhle tady to vysypem, no, zajedem zpátky. Můžeme pokračovat zase v krasu jízdě. Tak, že bych to dal automatickým pracovníkovi, ať tam dojede, mohl být, ne? Koupil ještě na továrny. Továrny. To vyjde. Tak pojď ty, automatický zaměstnanče. Ty zase, jak to nedělám, tak zase než si vzpomenu, z té odsaď myslím, tuším, ani nevyjede, nebo jede. Myslíš? Vytvořit úkol. Jít do... To dá, jo. A oni se hodně zlepšili, prý. Jaj, jo, dá to, člověče, jo. Každý, jestli se vymocí, se vymotá tudy, jak je dobrý, teda. Si takhle hezky nadjel, jo. Má to ve voku, frajer. Má to ve voku. A je dobře, no, 30. Nepotřebujeme víc, hlavně tam dojet, nedivoč. To tam fakt dojede, to je pecka. To čumím. No a já mezi tím můžu se tady pokračovat v klidu. To si pak samozřejmě zavezeme do svého nového síla. A hádejte, kudy pojedu. I kdybych to měl obět přes 30 km objížku, tak přes ten most prostě ne, tak to se nabízí, že jo, mám běhat spadem teď odsaď zrovna, no, ne, počkej. Ale samozřejmě, že pojedu přes most, logicky. Máte, no, má se plný zásobník, ty bude dělat, mám druhý kolečko, no, tak 58 a budu mít taky plný, v podstatě pracovník, já mám plný zásobník, už tam jdu, vydržte, já si to tady jenom taky zarovnám takhle do rovinky, ale tady to je taky dobře, no, s tou lištičkou malou pomalu,
pomalu, ne, ona pomalá není, ona je rychlá dost, ale je malá. Tak to nejde úplně, kdo ví, jak světoborně, ale tak jakoby. Hele, chill práce v Alpách, úplně pohodička, novej kombajn, co víc si přát. No, dneska se podívat na ty borce, co tam dělají s tou řepou. Já až poznám, že tady bývá. Je opravdu takové jenom rodinné farmaření, tam koukám to pH žlutý a oranžový. A to měl být plus minus asi, plus minus autobus v normě, ne? Tak, dojedeme vysypat. By mohl přijet traktor k nám, nekolik tam mám schválně, nebudu muset já náhodou to síla. Jsem si udělal pokus číslo 2, on by to mohl jít do sila, ne? A on ještě není asi zdaleka plnej na to, aby byl do sila. To ježiš, tam se to vejde. Tak já kouknu na ty druhý umělce aspoň. No jo, ten je tady full. Počkej, já se to teď musím trošku... Přijela ta Tatra? Jaj. Já jsem se posílal Tatru, pane, neviděl jste jí, ne? Že? To brzo je to teda. Ale penízky si zbral. Co přechválil. A on by to asi zvládl, ale překvapilo mě už tam, že... se prospal teda. To by se vypadalo mají pohlavně, když tady má přece cestu jakoby originální ze hry. Proč to stáčel těm olivám, to bylo. Tej zpracu tu výrobně těch oliv. Když byl frér, tak si ho přes mozk. Pracovník E má opět plný zásobník. Tak vás pomůže. Počkej, já tady se dojedu řad. Ta už to taky budu mít prakticky. Pro ty jedou, ty tam jedou, no tak mají Tatru, mají lepší kombajn. No, to tady. Není, ne, ten výnos. Jsem bude hodně slabý po tom resetování, už to vidím, kolik mám podně v té vlečce, ty brdě, tam takový plývanec tam mám malinký. No, dá se nic dělat, no uvidíme, co nám to úplně, počkej, já se budu teda až to sklidím, no, když jsme tady ke konci. Tak. Bezvadný. První naše kukurice už se považuje za sklízenou. Ještě ji uskladnit teda ekologicky a šetrně. A hned jsem zvědavý, kolik nám to napíše. Skorej se zdravě resetuje. A vysypeme. Co se to vůbec jako píše? Přesné farmaření, půda, nenalezená data, aha. Naleznem. Tak, kolik kukuřice bude letos? Nic moc. Tak, a když se podíváme semhle, jo, tamhle Tatra, to je pořád. Tady jsem něco oskenoval, ne minulý rok, ale půda, nenalezená data. Jasný, ale sakra, ta už jsem tam byl. No tady si docela hýbou, podívej se. Skoro půlce políš. Tak já to jenom vysypu. Dojedu. Pak dodělat ten kombajn. Tak tam to máme vyřešení. A pak se tu oskenuje, ale já radši počkám, až to sklidí, ne? Abych to nezbludnul, abych to měl pěkně všechno poctivě, ať mu v tom nedělám bordel tomu počítači. Já to sklidím, pak to teprve oskenujeme. Já že to tady mám připravený, takže by to bylo praktičtější oskenovat tady. A tak hej. Tady to je dobře. To dobře. Ale excelentně. Kdo vidíš, to už praská dál. Tak my budeme praskat tež. Když na druhou stranu pole máš tady a kombajn taky.
útek. Jako, skoro to vyšlo, ale... No, a je to. Je fakt, že teda tím malým kombajnem to celkem... Jako, nebylo to tak rychlý, je pravda, že je opravdu menší, než se zdá z fotek a z obchodu, ale hele, kukuřice je sklizená první. Já to oskenu, teď jsem fakt zvědavý, teď tady píše nenalezen data a tak dále, takže my si jedeme vyzjistit. Jo, tam je ještě ta druhá možnost, co bychom si vlastně mohli zkusit, že si to necháš objednat, ten scanning, což bych mohl vlastně teď vyzkoušet. To je pravda. To znamená mapa, precizní, ale takhle je mapa, precizní farmaření, tak a žádné vzorky k analýze. A já bych sem chtěl koupit informace o půdě, tak. Tady mám teda nějaký palivo, údržba vozidel. Takže koupit informaci o půdě. Počet vzorků 110 za 11 000? Za 20 000, ty brďon, tak to fakt asi nechci jako. To jsem čekal, jaj. Celkový zisk 5600, úroda 5600, no to je teda opravdu rito. To je teda opravdu rito. Skóre 42, takže úplná hrůza. Hrůza. Tak jo, tak počkej. Tak já tohle to vysypu. No tak já ale jako za 20 000 fakt vzorky kupovat nebudu, to znamená, já to udělám ručně. Ručně stručně. Přijďte, cena teda jako za 20. No tak on tam taky udělal 110 vzorků, tyjo. Tak šup. Takže si to mám resetovat, jakoby. Protože teď se to, jakoby teď je to... Teď na tom začnu pracovat. Hele, já to zkusím, tohle resetuju, tam to ne. Já to prostě resetuju. A pojedeme a pojedeme a pojedeme hezky od nuly. Tady to připravím na slunečnici. Budeme teda dělat v příštím epizodě, to bude nás čeká teda slunečnice a olivy. A tady to já teda odvezu přes ten mostek, přemostění, to je řepa, řepa, kukuřice považuji dneska za splněný, byť teda řepa ještě půlka pole, ale to si se zaměstnancem tam nějak domluvíme. To je v pohodě. Kolik mám ty kukuřice? No 44%, 5500 by to teda mělo být, no. Když to prodám, no, což je teda opravdu, to se ani nevyplatí, když mu postříky všechno. To není moc ekologické, ale to změníme, to změníme, to změníme. Musíme si udělat vzorky, no. Tak, tady pozor, tady potřebuji, mohl bych tady spodem, jako je to kratší, tam je to sílo vidím, ale chápeme se. Musíme to vyzkoušet, to jsme tam dvě epizody, jsme to tam stavili. Je to pěkné, je to pěkné. Ani není vidět, odsaď, když bych řekl, tady vpravo je most, tak bych řekl, kde? Kde? Počkej, tady. Holky, vezu kukurícu. Víš, to víš. Úplně hele. Ha. Tak. Šup. Kurica, šup tam s ní do síla. Ne, takže to nepůjde. Super. Tak, na zpátek už to můžu vzít tamhle. Tudy hlens kolem závory. No, já dojedu teda ještě pro... Jo, počkej, tak tohle teda vysypu. Tady ještě řeknu teda borcovi. Tak to, ten by to snad sám zvládnout mohne, sakra. Jít do. Tak se ukáž. Tak se ukáž, mi bude stačit, když poješ někam semhle, ale když se dostaneš... co já vím. Co já vím, kdyby se dostal semhle, tak to budu považovat za úspěch. No teď... Ten Varior už se už počkej napadne. Budeme následovat, nejlepší nesmím to říct. By zmatkoval. Tohle už vyrazil. Co otočil na kurváči, tak to je borec teda. To je borec? Jak tam do něj napálili. A furt do něj chce napálit, hele, a teď už, teď. Teď už se domluvili kluci.
Máš plný zásobník. Hele, já ti to neodeberu, protože abych ten kopec nevyjel, ale vydrž, hned jsem tu. Taky mě zajímá tady mistr přede mnou. No, ty značky má s tím stejný problém jak já. Hele, ale valí dobře. Když by dal přednost na červenou tady? Já myslím, že bez tak ne. Tak, ty půjdeš doprava, že jo? To je jasný. Je mi to jasný, jedu s tebou. Aj. Kterým? Počkejte uši, tady zase... Oni to jako vyberou tudy, protože si to asi jakoby zkracujou, nebo já tomu nerozumím, ale... Víš to? Proto to Tatra nevybrala, on to dává, tady je něco... Žene k tomu, že si to... Tak jako ono se to tu dá projet, proč ne, že jo, jsem to tak představil, ale... Že s tobou zkracovat NPCčka, to teda... No... Zaber! Končil práci, ty brdě, no vidíš. Tak se tam zaparkoval, OK. Aspoň jeden z vás. Tak to tady ještě teda vysypu, vydržaj. Ten přední, jenom já jsem to už asi nevysvětlil, aby nedošlo k nerozumění už se. To je na ten, vlastně to si musíš dát za sebe ten postřikovač a ono ti to díky tomu senzoru vepředu právě aplikuje to dávkování. Ty močůvky. No všechno, to všechno ještě proběhne, že to jakoby teď tam vozím zbytečně, já to vím. Aby vás to nedráždilo, tak co s tím, kde to mám nechat, mám teď takovou sestavu, Fendík je teď takový scout, který nám tady bude skenovat pole, tak to pak tady asi nechám na farmě, což to je jedno, podstatně, že já vlastně do toho budu sednout. Tak ukáž, co se týče skladu na cukrovou řepu, jak jsme na tom, sklad na cukrovou řepu. To potom se jí vejde fakt byla. Ale je fakt, že to bylo skoro prázdno. No zaplať pábu, já bych neměl kam to dávat, já už nemám sílu, mám plný furt permanentně. Mám tu ještě to vlakový, to železniční, tam bych to taky mohl dávat teoreticky, proč ne? Tak já tady vemu nápovědu. Tak, a pojď ty skoute. To znamená, začneme s děs. Proč mi to ukazuje na té minimapě? Já rozložit. Jo, ono se tomu... Aha. Jasný, teď ti to ukáže to koleso. Tak, odebereme si vzorky půdy. Po sklizni. Poskenováno. Ještě by to jen kus tý slunečnice. Tady to veme dobře, člověče, to je dobrá šířka pole. Skenuj. Tak by to chtělo zajet tamhle hůře. Tak, tady hodíme poslední sken. Skenuj. Skenuj. No, jako teoreticky by to asi mohlo stačit, že jo, jako mám skenovaný skoro celý pole, když to tak vemu, ale samozřejmě, že ne úplně celý, ale tady mi chybí ten roh a tady, ale to je 36, proč to je. Propadám se pěkně, celkové náklady 400 minus zatím. To prostě hodnoty od resetování, tak to mě zajímá. 412 minus zatím za vzorky. Tak ještě uděláme tady jeden vzorek.
A končím, jako by nemá smysl tamhle ten roh. Hele, takhle to bude prostě, vzorků si jenom tohle. Mně to stačí, vzorky složit, zapnout, odeslat vzorek. Odeslat vzorek, odeslat tady, Zetko. Odesíláme vzorek. Děkuji. Tady to si pak připravím zase zpátky hřepě. No teď, co nám to napíše teda? Teď bychom měli samozřejmě přijít nějaký orbě, že jo? Ale když právě to píše orbu, potom tak, počkej tady. 517, protože jsem na tom a mám na tom aj údržbu techniky, to nechci. Slož to. Tak, super. Teď, co teda mám takhle, informace o půdě. Takže mám tu pičitohlinitou a tady mám hlinitou. pH je celkem v normě, dusík je zase červený a výnos jsme na nějakým oranžovým, což není úplně nic extra. Když se tam půjdu podívat fyzicky, co mi to napíše. Hodnota pH špatná, dusík žádnej, všechno špatně. Byl rostoucí informace o poli. No, takže já bych sem teď chtěl nějakou šetrnou orbu. To budeme řešit spolu potom všechno najednou, to nemá teď smysl. Důležité je, že jsme si to resetovali, máme tam teď vlastně 500 minus za to, za ty vzorky. Takže zatím jsme do toho dali 500. Pak musíme myslet dobrý způsob v podstatě té orby. Dobrý, takže tady ta sklizeň fáze 1 končí. Příští epizoda slunečnice Olivy. Do toho to pak zkusíme všechno zoskenovat, no a nějak se to postupně připravit. No teď to precizní farmaření budu zkoušet a budeme se to učit postupně. No. A budeme vychytávat nejlepší poměry a poloměry. Ale zatím dobré. Vážení přátelé, děkuji, epizoda končí. Sklizeň v plném proudu. A já doufám, že vás bavila tato epizoda, stejně jako všechny předchozí, a že samozřejmě zůstanete i nadále a budete lajkovat a komentovat a potenciálně i sdílet. Bude to pecka. Díky moc, mějte se krásně, užívejte života a budu se těšit zase za 2 dny u pokračování naší sklizní. Mějte se moc krásně a ahoj.